se dopatří bývalý ministr zahraničí Boris Johnson. Jeho figurinu na životní velikosti zapálili během tradiční slavnosti v anglickém Edinburghu. Speciální kamerou na brýle, která se dívá za lidi s vážným postižením zraku, zkoušeli první čeští pacienti. Software dokáže rozpoznat známé obličeje a taky příjmy. S úhradou přístroje budou zatím pomáhat nadace, dokud neskončí jednání s ministerstvem práce a sociálních věcí. Poznat obličej, zjistit, čím platí, nebo si třeba přečíst menu v kavárně. To je přesně to, co zařízení umí. Kameru si může slabozraký nebo nevidomý přidělat na jakékoliv brýle, na pravou i levou stranu. Ovládat ji může dotykem nebo gesty. A woman is in front of you. And I can predict the device, of course, who you are. Next time you're going to take